pro nás se to začalo vyvíjet dobře, ten zápas. V první třetí jsme vyhráli 2-0. Hned na začátku třetí jsme zvýšili na 3-0. Ale řekl bych, že Kladno od první minuty hrálo výborně, mělo výborný pohyb. I v té první třetině jsme samozřejmě z dvou protiútoků dali góly. A pak za stavu 3-0 jsme trošku vypli a už jsme se do toho nemohli dostat. Řekl bych, že ve třetí třetině už to bylo zase Kladno, mělo víc šancí, bych řekl, ale my jsme měli trestní střílení, kdy jsme to mohli rozhodnout, bohužel nerozhodli. A prodloužení je to taková loterie, jedno přečíslení, bohužel pro nás určitě dneska ztráta, protože vedení 3-0 bychom neměli si nechat utéct. Tak my jsme dneska chtěli potvrdit vítězství ze Zlína, chtěli jsme opět bodovat. Myslím, že do zápasu jsme vstoupili dobře, prvních 10 minut jsme byli aktivnější, měli jsme tam dvě přeslovky, které jsme teda nesehráli dobře, ale těma přeslovkama jsme získali tlak a potom jsme bohužel udělali dvě chyby, které soupeř potrestal, dostal se do vedení a když to navýšil na 3-0, tak to s náma nevypadalo dobře, ale myslím si, že ten gól na 3-1 nás vrátil do hry a zase jsme začali být aktivní, vytvářeli jsme si šance v útočném pásmu a ještě s tím se nám podařilo vyrovnat.